na cestu s námi, jdi Pane, my nesmíme na místě stát, když zbudíme, podej ruku, když upadneme. Thank you.
Krista, láska Boží a společenství svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Drazí bratři a sestry, všichni vás srdečně vítám na tomto místě. Tradičně podívejeme se paní Marii Skozovské, abychom zde předložili celý svůj život i to, co přináší ve svém srdci. S důvěrou také děkuji panu Parázi Josefu Pikantovi, že nás pozval. Takže on měl sloužit, ale jinak na zemí, tak jsme se tady měnili. Drazí přátelé, zahajíme tuto mši svatou tím, že budeme prosit našeho Pána, aby očistil naše srdce, abychom se mohli otevřít všem těm hostem, které nám se zde dělá. Vyznávám se. Všemocný Bůh. Čtení ze skutku apoštolů. Když byl Ježíš za Galilé, vrátili se apoštolové do Jeruzaléma z hory, která se nazývá Olivová. Je blízko Jeruzaléma, vzdálená jenom délku svobodní cesty. A když přišli zase do města, vystoupili do hodnější místnosti, kde bydleli Petr a Jan, Jakub a Ondřej, Filip a Tomáš, Bartoloměj a Matou, Jakub Alfeus, Šimon Horlivec a Juda Jakubův brat. Ti všichni jednomyslně setrvávali v modlitbách spolu se ženami, s Ježíšovou matkou Marií a s jeho příbuznými. Když nastal den letní, všichni byli společně pohromadě. Najednou se ozval z nebe ruko, jako když se přižene silný vítr a naplnil celý dům, kde se zdržovali. A ukázali se jim jazyky jako z ohně. Rozdělili se nad každým z nich, se osadil jeden. Všichni byli naplněni Duchem Svatým a začali mluvit cizími jazyky, jak jim duch vnukal, aby promlouvali. Slyšeli jsme slovo Boží. Odpověď k žalmu. Slavné věci se o tobě vypravují, město Boží. Slavné věci se o tobě vypravují, město Boží. Hospodin miluje, co založil na svatých horách, miluje brány Sion nad všechna Jakova síla. Slavné věci se o tobě vypravují, město Boží. Slavné věci se o tobě vypravují, město Boží, od Sionu se řeknu. Jeden jako druhý se mě narodil, sám svrchovaný mudal ten tráv. Slavné věci se o tobě vypravují, město Boží. Hospodin zapíše do knihy národů, ti to se tam narodí. Přitáci budou zpívat, všechna zřídla, mé spásy jsou v tobě.
stále jeho matka, příbuzná jeho matky Marie Kleofášova a Marie Magdalská. Když Ježíš uviděl svou matku a jak při ní stojí ten učeník, kterého měl rád, řekl matce: ženo, to je tvůj syn. Potom řekl učeníkovi: to je tvá matka. A od té chvíli si ten učeník vzal k sobě. Slyšeli jsme slovo Boží. Jsem bratři a sestry, takže jsme se připutovali různým způsobem. Velká část pěšky, mnozí jste přijeli na kole, nebo jste zdejší, případně jste přijeli autem. Tak jsme se tady krásně sešli. Zítra, 8. května, je to také státní svátek, na toto datum připadá tedy krásná památka Panny Marie, prostřednice všech milostí. A jsem se to nějak někdy uvědomil a vybral jsem jiný tedy formulář, který se užívá v té době velikonoční, a to Panna Marie, Královna apoštolů. Tam se právě zdůrazňuje, že Panna Marie byla přítomná s těmi apoštoly ve Večeřadle a tam se s nimi modlila za příchod Ducha Svatého. Nakonec je i tak malována, že tam asi je uprostřed těch apoštolů. A oni jsou kolem ní, tedy že ona má asi nejvýznamnější místo při této modlitbě. Takže to je důležité. Dostal se mi do rukou takový ještě, mám musím říct, časopis Farní Čáslavský z roku 1993, který se jmenoval Čáslaváče. A tam byla taková napsaná taková zmínka právě z takové pouti sem do Skořova v roce 1993. Napsala to paní Kroulíková, nevím, jestli tady je dneska, tak se psala takovou reportáž a tam uvádí, že z Čáslavy šlo pěšky sem do Skořova asi 50 lidí. A dokonce i nějací františkáni, pater Linhard, a dokonce byly neseny nějaké korunové nebo něco na ten způsob, takže vidíte. Nevím, kolik nás je tady dneska, mám vlastně nějak možná 60, 70, uvidíme. Takže to je na začátek. My tady máme takové důležité evangelium, tedy od svatého Jana. To je tedy ten velmi důležitý okamžik právě, který se odehrával na Golgotě. My tady slyšíme, že u Ježíšova kříže stála jeho matka. A pak ještě jiné ženy. To je velmi častý návrh. A vidíme tam úplně, co tak představujeme, že Panna Maria tam stojí jakoby tiše pod tím křížem. Srdce má probudené mečem, tak je to často zobrazováno, ale stojí tam. Stojí tam. Čili to je takový opravdu důležitý okamžik, jakoby ona se opravdu plně rozhodla, stejně jako její syn, pro Boží plán. To bylo na začátku. Ona řekla: jsem služebnice Pána, ať se mi stane podle tvého slova. A tenhle okamžik také patří do těch Božích plánů. A ona k tomu říká své, úplně se otevírá pro Boží plán. Jakoby tam slyšíme, co říká Pán Ježíš těm emauským učeníkům, což pak to nemusel Mesiáš všechno trpět, aby vešel do své slávy. Ona je tam spojená se svým synem a přijímá. Rozhodně se to, toto je Boží plán. Přátelé, my nad tím můžeme meditovat a říkat si, ano, jak je to důležité, abychom my, až když budeme stát také pod tím křížem, který na nás bude dole, nebo až přijde ten kříž, aby jsme jakoby nezoufali. To zoufalství se vždycky nabízí. Aby jsme nemalomyslili, aby jsme neztráceli víru, důvěru, ale aby jsme podobně jako ona dokázali tiše stát a rozhodnout se pro tyto Boží plány.
nakonec drzí přátelé, je jasné. Tak to skutečně je, že každý kříž, který prostě nám Pán třeba nějak posílá, a my to nějak prostě přijmeme, dokážeme říct si ano, modlíme se, tak je zároveň zdrojem velikých milostí, podobně jako Kristův. Že každý kříž přijatý s tou důvěrou opravdu tak znamená milosti od Boha, velké milosti přijmou. Vždycky je to spojené s křížem. To je velké tajemství, tak to skutečně funguje. Kdyby někdo chtěl milosti bez kříže, tak žádné milosti. Vždycky spojené s křížem. To je zajímavé. To je právě svatý Pavel, o tom hodně mluví a říká, já nechci znát nic jiného, než Ježíše Krista ukřižovaného. Právě myslí právě na ty milosti, to je jiná cesta pro milost, než je právě to. Drazí přátelé, tady pod křížem se dějí veliké věci. Já bych to nazval slovem závěr. Víte, že když lidé umírají, tak oni něco odkazují, nebo mají nějakou závěr, kde vlastně to nejcennější, co mají, nějaká ta kontemplace, nebo nějaké stavby, nějaké prostě majetky, tak prostě odkazují svým nejkrasším, svým nejbližším. Tady vidíme Pána Ježíše, jak je na kříži a kdy také on vlastně říká tu svoji závěr. To je zajímavé, co on odkazuje. To nejcennější, co má. On odkazuje svojí matku a říká jim, nebo právě to zajímavé, hle, tvá matka. Že tohle si musíme všimnout, poněvadž to jsou slova vyřečená těsně před smrtí. Čili oni mají zvláštní pán. A můžeme si zase představit, jak když tohle slyší právě Panna Maria pod tím křížem, jak ona, protože ona je skutečně služebnice Pána, jak ona to přijímá, tento svůj nový jak ona se ho celým srdcem opravdu ujímá a přijímá Jana jako svého prostě syna, ale samozřejmě my to chápeme, že v Janovi on jí odezdává úplně všechno nás. Čili jak ona s takovou láskou, s čistým srdcem, pečlivostí přijímá jako matka každého z nás. A opravdu jí záleží naprosto na všem. Ať už to jsou potřeby hmotné, nebo duchovní, ona opravdu je matkou tak starostlivě, jak je důležité, aby jsme my to objevili ve svém životě. Tady máme krásný obraz od pana Nováka, kde pana Marie je, jakoby z toho srdce prostě padají ty květy nebo ta krev. To se chce říct, že ona opravdu za nás prosí, že je připravená za nás bojovat prostě u Pána Boha, že nás opravdu provází. Čili řekl bych, toto je důležité. Na druhé straně je to řečené jen hle tvá matka, hle tvůj syn, hle tvá matka, čili to je i pro nás Boží slovo, které by nám říká přijmi ji do matku a udělej to celým srdcem. Přijmi ji do svého srdce, plně. Ano, to je prostě pro nás Janý přijal o sobě, se tam říká. Je důležité, jste i my ji přijali o sobě. To znamená do svého srdce, do toho našeho vnitřního obydlí, aby ten náš vztah k ní opravdu rostl. Poněvadž skrze vztah ji můžeme poznat. A můžeme od ní dostat i to všechno, co nám tady vypůjčuje. Čili pěstovat vztah k ní, to je úžasné. Takže na to skutečně nezapomínejme. My tady máme, ona je tady králna apoštolů. A apoštol je někdo, kdo je poslaný, aby hlásal, aby přinesl, je vyslanec, který má přinést radostnou zvěst evangelia. Čili toto je náš úkol. My jsme řekli také, že my máme být posly radostné zvěsti, jak se říká v té vstupní modlitbě, to znamená slovem i svým příkladem, aby jsme zvěstovali evangelium radostnou zvěst. A v tomhle Panna Maria je naší královna, protože ona první to udělala. To znamená, když ještě nosila dítě Ježíše pod srdcem, tak běžela, spěchala ke své příbuzné Alžbětě, aby jí to všechno oznámila. Takže to je už moje královna apoštolů, ona také nese radostnou zvěst. Čili ona v tom má jakoby zvláštní místo. Ale proč? Protože na její přímluvu, v tom večeřadle, přichází třetí božská osoba, Duch Svatý. Její přímluva je velice silná.
a Duch Svatý přichází, čili proto je pro nás tak důležitá královna apoštolů, že ona nám toho Ducha Svatého také nepošle, aby nám se tomu úkolu nechyběl. Jak bychom mohli hlásat radostnou zvěst bez Ducha Svatého? Tam se velmi krásně říká v tomto čtení, že Duch Svatý v rukách, co jakou řečí mají Bůh. To je přesně to. Že Duch Svatý, my nevíme třeba jak oslovit nějakého člověka, jak to udělat, jak na něj. A je důležité, aby jsme byli otevřeni tomu vnuknutí Ducha Svatého. Duch Svatý v rukách každému, co má dělat. Ano, takže to je přesně ono. Takže ten člověk, který jednomyslně setrvává na modlitbách s Marií, tak může také počítat s těmi vnuknutími Ducha Svatého, který přichází, aby nás vedl. To je krásné, na něj musíme spolehat. Takže, drazí přátelé, nacházíme se v období důležité, kdy tedy se připravujeme na tu slavnost seslání Ducha Svatého, čili důležité se připravovat. A ta naše příprava, kéž spočívá v tom, že se modlíme s Panou Marií, Paní Marií, to ona má v tomto velký podíl, že Duch Svatý přichází. Takže na to nezapomínejme, moc doporučuji právě tu modlitbu růžence, kéž i my, podobně jak tyto apoštolové, se stáváme posly radostné zvěsti těm lidem, se kterými se setkáváme. Potřebujeme ke své spáse, máme možnost čerpat skrze Panu Marii. Vyjádřeme prozvami touhu získat tyto dary. Bože, vyčerpatelně dobrý a milosrdný. Dopřeji církvi, aby na přímluvu Panny Marie neustále čerpala z daru Boží milosti v obnově světa a v záchraně duší. Prosíme tě, vyslyšná. Nenechávej svět vinout mocí zla. Prosíme tě, vyslyšná. Posvěcuj veřejný život prací a službou těch, kdo v tebe věří. Prosíme tě, vyslyšná. Natchni mladé lidi pro ideál snosného života. Prosíme tě, vyslyšná. Odměň členy naší farní rodiny za důvěru, se kterou se obracejí na matku tvého syna. Prosíme tě, vyslyšná. Dopřej nám skrze Panu Marii ve chvíli smrti dosáhnout odpuštění našich hříchů. Prosíme tě, vyslyšná. A prosíme tě na přímluvu Panny Marie za uspořádání vztahu v rodině. Prosíme tě, vyslyšná. Prosíme tě na přímluvu Panny Marie za nás všechny, za poutníky, za to, abychom zde přijali všechny milosti, které nám chceš zde darovat skrze Panu Marii. Prosíme tě, vyslyšná. Bože, náš Otče, vytváří z věřících svou velikou rodinu. Paní Marii si nám dala, aby nám tvé milosti zprostředkovala. Dej prosíme, abychom tyto dary dobře využívali. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Oh.
živá síla jejich osobního příkladu. Skrze Krista, našeho Pána. Amen. Pán s vámi. I s tebou. Z hůru srdce. Máme jeho Pána. Vzdávejme díky Bohu, našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Vpravdě je důstojné a spravedlivé. Dobré a spasitelné, svatý Bože. Všemohoucí věčný Bože, abychom tě vždycky a všude vzdávali díky. Zvláště, když vzpomínáme na panu Marii, nesoucí zprávu o Kristu ještě dřív, než ho apoštolové poznali. Neboť ona, vedena Duchem Svatým, spěchala zprostředkovat první setkání Krista s Janem. Janovo posvěcení a příčinu radosti, podobně Petr a ostatní apoštolové, v síle téhož ducha, nesli neohroženě všem národům zvěst Evangelia, pramen spásy a života. A také nyní blahoslavená Pana strhuje svým příkladem hlasatele Evangelia, s láskou je pozbuzuje a pomáhá jim svou stálou přímluvou, aby po celém světě hlásali Krista Spasitele. Skrze něho tě chválíme a se všemi nebeskými zástupy hlásáme tvou slávu a voláme. Smiluj se nad námi nade všemi,
dej nám věčný život ve společenství se svatou Pannou a Bohorodičkou Marií, s jejím stoupencem svatým Josefem, s tvými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s tými chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha svatého, po všechny věky věku. Amen. Pán Ježíš řekl prosté a bude vám dát. S důvěrou v jeho slovo se pomodleme k nebeskému Otci. Otče náš, který jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš každodenní dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme všem viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého. Vysvoboď nás ode všeho zlého, Bože, a dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí říjí, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příklad našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, mocí a sláva. Pane Ježíše Krista, ty jsi řekl svým apoštolům, odkazují vám, svůj pokoj vám dám. Nehleď tedy na naše říky, ale na víru své cíle. A podle své vůle jedna buduj pokoje a veď v jednu. Nebo ty žiješ a kraduješ na věk věku. Amen. Pokoj Pán, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení.
Prosíme tě, Bože, pomáhej nám, ať poslední dny svátostným pokrmem vytrváme v plnění tvé vůle a ve službě Kristu, abychom pod ochranou Panny Marie Královny apoštolů dělali pokroky na cestě k spásě. Skrze Krista, našeho Pána. Při závěrečném požehnání, na které bude následovat pobožnost Panny Marie, bych vás chtěl všechny, bych vám chtěl všem poděkovat, otci Bohuslavovi, farníkovi z Čáslavy a z okolí, že jsem přišli a požívali toto postavitní posvátné místo. A chtěl bych také vás pozvat na pouť, která je spojená se slavností seslání Ducha Svatého příští neděli, a toto bude pouť ve Šlebech. Tam budou různé atrakce a poutní mše svatá bude příští neděli, to znamená od zítřka za týden v 8 hodin ráno. Všichni vás. Díky za pozvání a díky panu farářovi Richardovi, že tady můžeme přicházet a tady prožívat to krásné chvíle. Taky moc děkuji vám všem, kteří jste to tady připravili, tady sestrám, paní Pipkové, paní Zoukové, paní Rádové, sestry ještě paní Božičková, takže to je krásné a díky také za pomoci, které je připravené vlastně pomoci svaté pomaly, pomoci svaté, které ještě mají, takže velké díky. Ano, mám z toho takovou radost, takže vám přeji krásné odpoledne. Teď na závěr přijměte slavnostní požehnání. Pán s vámi. Skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh Otec naplnil panu Marii a rodící se církev radostí z Kristova vzkříšení. Ať i vás naplní trvalou duchovní radostí. Amen. Ježíš Kristus se narodil z neposvěcené Panny a vyšel z neporušeného hrobu. Ať chrání neporušenost vaší víry, abyste si bez poskvrny uchovali milost přijatou na křtu. Duch svatý se stoupil na apoštoly, když spolu s panou Marií čekávali oslíbený příchod. Ať očistí vaše srdce a přebývá ve vás. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch svatý. Jděte v jménu Pána.
Když se Maria svého syna zeptala dítě, proč si nevěděl, hle, můj otec, i já jsme tě z bolestí hledali. Odpověděl jim, proč jste mě hledali? Nevěděli jste, že já musím být to, co je mého otce. Jasně odkazuje Marii do patřičných mezí. Proč říkáš, že mě hledal můj otec? Vždyť jsem přece byl v domě svého otce. Tam v otcově domě zakusil zřetelněji než kdykoliv dřív, že jméno otec nenáleží k zemi. Ježíš ukázal Marii, že si uvědomuje svůj výjimečný synovský vztah k Bohu. Bůh je jeho otce do té míry, že Ježíš nemůže mít žádného pozemského otce. Během svého veřejného působení bude často nazývat Boha svým otcem a bude tím vyvolávat u Židů hněv. Jan píše, že Židé chtěli Ježíše zabít, protože nazýval Boha svým otcem a tak se přivlastňoval právo být rovný Bohu. Ale oni nepochopili, co jim tím chtěl říct, dokonce Maria mu nerozuměla. Byla to pro ně doba, kdy vstupovala do temnoty, jaká čas od času zahlaví každého člověka, který skutečně hledá Boha. Když člověk odpočívá ve stínu všemocného, nedostává se mu světla, ale je to jen proto, že je Bůh tak blízko. Ježíš poodhalil cípek závěr hlavícího jeho božskou totožnost, ale na místo světla nastala temnota. V té chvíli je Maria nucena vstoupit do nové školy, kde je pro ně všechno mnohem hůř pochopitelné a kde zakouší mnohem intenzivněji temnotu, která dostoupí svého vrcholu pod křížem, kdy se matka stane svědky krajního ponížení svého syna. Otázka, proč se nám to udělá, je její osobní variantou dramatického zvolání jejího syna. Bože můj, Bože můj, proč se mě opustil? Proč bychom měli předpokládat, že Maria to rozumí, když ani Ježíš nerozumí? Rozumíš-li, pak už to není Bůh, říká svatý Augustin. Tady v Jeruzalémě Ježíš ukazuje, že není pouhým dítětem své matky, ale že patří v první řadě otci, a že by měl nastoupit cestu, kterou mu on ukáže. Maria nikdy synovi nebránila vydat se na tuto cestu a vždycky mu dávala svobodu, kterou potřeboval, aby mohl plnit své poslání. Tady se ale poprvé projevuje, že ho jeho povolání od ní začíná odpoutávat. Marijin úkolem i úkolem každého křesťana je dát Ježíšovi volnou ruku, aby mohl bez překážek konat to, co chce. Intervenco v Jeruzalémě bylo varování a znamení křížové cesty, kterou Maria musela projít. Přesto to bylo pouhé první znamení, protože Ježíš se vrátil s Marií a s Josefem do Nazareta a poslouchal. Po 2000 let je nazaretská rodina vzorem každé lidské rodiny. Ježíš, Maria a Josef odrážejí Boží rodinu nejsvětější trojice, v níž Otec, Syn a Duch Svatý vytváří nevýslovné společenství lásky. Tak, jako každá rodina prožívala ta nazaretská radost i bolest, ale ve větší proporci. Její radost i trápení jsou hlubší. Hlubší je bolest, protože Maria a Josef nemohou doprovázet Ježíše v tom nepochopitelném tajemství, ve kterém žije a o kterém nemůže mluvit, dokud nenadejde jeho hodinu. Avšak hlubší je radost, protože nikdo z nich vůbec nemyslí na sebe a oba žijí jen pro své dítě. Tady se uskutečňuje to, co napsal Saint-Exupéry o dokonalém přátelství, které nespočívá v tom, že dva lidé usednou proti sobě a hledí jeden na druhého, nýbrž v tom, že sedí vedle sebe a společně hledí na cyklu. Takto hledí Maria a Josef společně na Ježíše. Maria, Josef, společně na Ježíše.
Raduj se a plesej, Panu Maria, haleluja. Nebude Pána pravě zvědný, sára, haleluja. Modleme se, Bože, tvůj syn, náš Pán Ježíš Kristus, stal z mrtvých a naplnil svět radostnou naději na vzkříšení. Prosíme tě, dej, ať nás tato velikonoční radost stále roste, abychom tak, jako jeho matka Pana Maria a s její pomocí šťastně dostáhli plné radosti v nebi, neboť moc s tebou žije a chrání na věky věků. A nyní modlitba svatého Jana Pavla II. Matko pravdy, Panu sluncem pravdy hodinem, ještě nikdy nebyly masy lidí tak soustavně obelhávány falešnými ideologiemi, tak neprověžně izolovány od pravdy křesťanské víry, od modlitby, od svátostí církve Kristovy, od výchovy ke křesťanské mravnosti. Ještě nikdy nebylo tolik lidí tak promyšleně zmatené, vnitřně zotročováno. Ďábel se raduje, že konečně zmátl člověka do té míry, že lidé zničí sami sebe a temné mocnosti budou triumfovat. Maria, klíná hodina tvé pomoci křesťanům i celému světu, pro kterou tě Bůh připravil od věčnosti, je zde. Znič svou panickou pokorou píchu a zdánlivou moc Otce lži. Vrať nám svého syna, který se z tebe narodil, aby vydal svědectví pravdy. Nám padej odvahu, abychom za žádnou cenu nikdy nelhali, ani ústy, ani jiným způsobem jednání. Amen. Tak se pomodleme s důvěrou k veškeré matce, svěřme se do jejího srdce. Prosme za nás nepřítomné. Prosme za celý svět, za pokoj a mír ve světě, za odvrácení zla potrat, za pronásledované křesťané pro všechny trpící a pronásledované. Prosme za celou církev a všechny zasvěcené osoby, papeže, biskupy, jáhny, kněze. Prosme za naše děti, mládež a za naše rodiny. Pomodleme se zdraví s králem. Matko milosrdná, život ve svatosti, naděje našeho, uzdravá, tobě voláme, my nějaký jsme věděli, tobě vzdycháme, každý zápračí se. Toto slovo volí a proto pohrdní se naše. Obrať nás, svého srdce naše. Pane Ježíše, který je Bože zemí, odločil od nás svého.
nám sláva.